výsledky z vaší čtvrteční soutěže. Takže dopadlo to v následujícím pořadí. Vezmeme to s tendencí vzestupnou nebo se stupnou. Tak, začneme odzadu. Takže na čtvrtém místě 47 bodů, celkový počet, a byl to Janča Tomáš. Na třetím místě 48 bodů Michal Fiala. Na druhém místě 49 bodů Vojta Sedláček. A na prvním místě 57 bodů Martin Kročil. Takže z vás dvou, pojďte sem. Můžu se jenom ještě zeptat, jaká byla ta úroveň, jak kluci jako byli docela dobří? No, dopadlo to asi zhruba, ty výsledky se pohybují na 50% samotného hodnocení, vlastně té rozmezí. Rozumím, rozumím. Ještě. Takže kolem těch 50% je to všechno. Dobře, tak jo.